Minulé video o Elizabeth Swanové se vám líbilo, a tak se dneska podíváme na zbytek jejího života. Dozvíte se všechno od jejího polibku s Jackem až k znovu shledání s Willem po spoustě let. Pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte na like a můžeme jít na to. Minule jsme skončili tím, že Elizabeth políbila Jacka. Přitom ho ale připoutala k perle a sama se vydala ke člunu. Spolu s posádkou pak viděla smrt kapitána Jacka s Perou, a po které se vydali za Tyou Dalmou. Ta jim řekla, že existuje možnost, jak Jacka zachránit, a to je jeho přivedení z říše Davyho Jonese. Elizabeth se rozhodla účastnit se této výpravy, a to hlavně kvůli pocitu viny, který cítila. Byla také překvapena tím, když viděla živého Hektora Barbosu, který se stal kapitánem jejich výpravy. Tu začali v Singapuru, kde potřebovali získat loď a posádku od pirátského vůdce Sao Fenga. Elizabeth připlula na loďce a zpívala si píseň Nechte vlajku vlád. Přišel k ní však Hai Peng, kterému nepřipadalo normální, aby byla žena sama a ještě si zpívala tuto písničku. Jejich hádku však přerušil Barbosa, se kterým se pak vydali za Fengem do lázní. Elizabeth měla s sebou spoustu zbraní, protože o povaze Sao Fenga slyšela nepěkné věci, ale všechny byla nucena odložit při vstupu. Odlož si. Prosím. Elizabeth pak zaskočilo, když zjistila, že byl chycen Will, který měl za úkol získat Maokun mapu, na které je cesta z a do říše Davyho Jonese. Spolu s Barbosou sice popřela, že zloděje zná, ale když Sao Feng předstíral, že Willa zabije, tak Elizabeth vykřikla. Tím je prozradila a vyjednávání se tak začalo vyostřovat. Bylo však přerušeno vpádem Mercera a vojáků východoindické obchodní společnosti. Elizabeth se bitvy účastnila a po ní se setkala s Willem, kterému se podařilo vyjednat loď i posádku a mohli spolu tak vyplout na konec světa. Směr lodi Hai Peng řídil Hektor Barbosa za pomoci mapy, kterou Will také získal. Posádce se podařilo dostat až do říše Davyho Jonese díky pádu z vodopádu na konci světa, o kterém si většina posádky myslela, že bude smrtelný. Při následném rozhovoru s Jackem v říši se pak Will dozvěděl, jak to bylo doopravdy s polibkem Elizabeth a Jacka, a když zjistil, že mezi nimi nic není, tak se jejich vztah zase stal silnější. Jack původně chtěl vzít na loď jenom pár lidí, ale protože kompas nefungoval, tak byl nucen vzít i ostatní. Poté, co se všichni nalodili, perla vyplula a mířila za nekonečným horizontem v říši. V noci během plavby Elizabeth zahlédla svého otce Wetherbyho Swana, jak pluje na loďce. Myslela si, že to znamená, že se vrátili do říše živých, ale z tohoto omylu ji vyvedl Jack. Will pak zabránil, aby skočila do vody, a perla tak pokračovala bez jejího otce. Elizabeth pak s posádkou rozoupávala loď, a když se perla dostala z říše Davyho Jonese, tak namířila pistoli na Jacka a Hektora. Během výpravy na ostrov pro čistou vodu zůstala Elizabeth na lodi a byla zatčena Sao Fengem. Ten ji ale propustil na pokyny Willa Turnera, o jehož plánech Elizabeth nevěděla. Na otázku ale od Willa dostala stejnou odpověď, jakou mu dala před časem ona. Nechtěla jsem tě tím zatěžovat. Stejně si mě tím zatěžila. Poté se Elizabeth vydala na lodi se Sao Fengem, který si myslel, že se jedná o Kalypso. Když však na císařovnu zaútočil bludný Holanďan, tak byl Feng zabit a těsně před svou smrtí předal svůj tolar Elizabeth, o které si pořád myslel, že je Kalypso. Když pak byli všichni přeživší vyvedeni na palubu, tak Elizabeth zjistila, že kapitánem Holanďana je James Norrington. Jeho pozvání k němu do kabiny však odmítla, a tak byla zavřena s posádkou ve vězení, kde potkala štruple Billa. Ten jí přiblížil dilema, které měl Will. Buď zachrání svého otce, ale stane se kapitánem bludného Holanďana, nebo bude žít dál s Elizabeth. Po tomto rozhovoru přišel docela James, který se rozhodl změnit stranu a osvobodil tak posádku. Té pomohl přelézt po lanech k císařovně a na Holanděnovi zůstal sám s Elizabeth, kterou políbil. Když ale začala Elizabeth lézt, tak se za ní nevydal, ale přestřelil lano, které lodě spojovalo. Elizabeth pak už jen zahlédla, jak byl James probodnut kusem dřeva. Elizabeth připlula na bratrský sněm lehce později a k překvapení všech oznámila, že je Sao Feng mrtvý a místo sněmu bylo vyzrazeno. Navrhla také, aby se piráti vydali do boje, a v této myšlence jí podporoval Jack. Barbosa však připomněl, že válku může vyhlásit jenom král bratrského sněmu, a tak začalo hlasování o této pozici. Jack všechny překvapil tím, že hlasoval pro Elizabeth, a ta se tak díky jeho hlasu stala novým pirátským králem. Elizabeth vyhlásila válku Cutleru Beckettovi a východoindické obchodní společnosti a souboj Perly a bludného Holanděna začal poté, co byl na malém písečném ostrůvku při Parley vyměněn Jack za Willa, a poté, co Hektor Barbosa za pomoci Raggettiho vypustil Kalypso z lidského těla.
Bitva probíhala ve víru, který vytvořila uvolněná Kalypso, a během tohoto souboje si Will i Elizabeth uvědomili, že možná toto střetnutí nepřežijí. Svatba tak proběhla během souboje s vojáky společnosti a posádkou Holanděna a oddávajícím byl Hector Barbossa. Drazí svatebčané, sešli jsme se tu, aby jsme tě připíchli ke stěží, ty jedna obluda. Když byla bitva téměř u konce, tak si David Jones všimnul, že Will a Elizabeth jsou do sebe zamilovaní. Probodl tak Willovo srdce a Elizabeth musel zachránit zlodíček. Jak ale později zjistila, Will sám přežil díky tomu, že probodl srdce Davyho Jonesa a stal se tak novým kapitánem Holanděna. To sebou ale neslo i nepříjemné povinnosti a limity toho, co Will může a nemůže. Elizabeth s ní mohla strávit jen jeden den a dalších 10 let musel Will převážet mrtvé do posmrtného života. Předtím se ale Will vydal na malou svatební cestu s Elizabeth na ostrov, kde ji políbil a předal jí truhlu mrtvého muže se svým srdcem. Po zeleném záblesku, se kterým Holanděn zmizel, se Elizabeth vydala do Port Royal a přestala žít pirátským životem, ale titul pirátského krále jí zůstal pořád. Elizabeth se narodil syn Henry a s ní pak čekala po 10 letech od posledního setkání na zelený záblesk, se kterým se objevil Will Turner. Dva roky po tomto setkání žila Elizabeth s Henrym ve starém majáku na jižním okraji Jamajky. Jednu noc šla Elizabeth kolem pokoje Henryho a když jí neodpovídal na otázku, jestli spí, tak pokračovala dál. Henry ale nespal a tu noc podnikl výlet za svým otcem. Vy zase můžete podniknout výlet do sekce s komentáři u tohoto videa a napsat tam slovo Tortuga, kterým se zapojíte do giveaway o hru LEGO Piráti z Karibiku. Nezapomeňte taky na odběr, aby vám neuniklo video s vyhlášením. Když Henry vyrostl, tak se stal členem královského námořnictva a zničením Poseidonova trojzubce také odvrátil všechny kletby moře. Will se tak mohl znovu setkat s Elizabeth a tomuto setkání přihlíželi i Henry s Karinou. Po dlouhých letech odloučení mohli být konečně Will a Elizabeth zase spolu a poprvé také spolu spali v posteli jako manželé. Tu noc byla venku velká bouřka, ale Elizabeth ji celou prospala. Will se ale probudil, když měl jakousi noční můru, při které k němu měl přicházet David Jones. Will zjistil, že v pokoji nikdo není a tak se přetočil, objal Elizabeth a pokračoval ve spaní. Nevšiml si však malého korýše, který ležel na zemi. Je tak možné, že Will a Elizabeth v tu noc navštívil oživený David Jones. Co se ale stalo dál s Elizabeth, nevíme. Máte nějakou postavu, kterou byste rádi dál viděli v pirátských životech nebo chcete u někoho pokračování? Nebojte se napsat jeho nebo její jméno do komentáře. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.